Dnešní historická výprava se opírá o naprosto fascinující stohy starých map, archeologických zpráv a zaprášených archiválií. A taky spoustu dobových kronik. Přesně tak, kronik. Naše mise je dneska naprosto jasná. Odhalit ty vrstvy jednoho z nejkrásnějších a nejvíce fotogenických měst celé Evropy. Tím městem je Český Krumlov. Krumlov. Cílem naší cesty je nespokojit se prostě jen s tím, co je vidět na povrchu, na těch hezkých pohlednicích, ale chceme se ponořit do skrytých detailů a nečekaných souvislostí, které ty úchvatné křivolaké uličky formovaly. Jo, přesně tak. Krumlov totiž opravdu není jen jakousi hezkou kulisou pro turisty, i když tak často působí. Za každým kamenem a za každou fasádou a v každém tom záhybu řeky se skrývá naprosto racionální nebo naopak fascinujícím způsobem iracionální důvod, proč to město vypadá právě tak, jak vypadá. Z těch našich shromážděných zdrojů dnes zkrátka poskládáme takový plastický obraz toho, jak se zdejší život vyvíjel od úplného pravěku až po současnost. Zasadíme si do kontextu události, které utvářely nejenom místní architekturu, ale vlastně i samotnou duši toho města. Hned takhle na začátek je asi třeba zmínit ten neuvěřitelný pocit, který člověka prostě zasáhne, jakmile poprvé pohlédne dolů na to město, třeba od někud z vyhlídky. Je to silný zážitek. Je. Jako by se před očima zjevila nějaká dokonalá ilustrace z historického románu. Hluboké esovitě zakřivené meandry řeky Vltavy tam doslova svírají labyrint úzkých uliček, nad kterými se tyčí ty gotické a renesanční domy. A hned u samotného názvu narážíme na první zajímavost. To etymologické okénko. Přesně. Jméno Krumlov totiž pochází ze staroněmeckého výrazu Krumbe Ouve. Což se překládá jako křivý luh. Nebo křivá louka. Je prostě fascinující, jak už samotné to jméno po celá staletí zrcadlí ten dramatický tvar terénu. No a to je naprosto přesný popis tehdejších přírodních podmínek. Voda a skály tu odjakživa naprosto nekompromisně diktovaly podobu osídlení. Město se zkrátka muselo přizpůsobit přírodě, nikoliv naopak. A právě k utváření toho města a jeho nejstarších částí se vážou i docela barvité legendy. Jo, to je ta pověst o původu té čtvrti zvané Latrán, že? Když jsem se probírala těmi starými záznamy, tak jsem narazila na tenhle přímo strhující středověký příběh. Z vyprávění víme, že kdysi dávno v těch hlubokých a tehdy naprosto neprostupných lesích kolem vltavských brodů řádila tlupa mimořádně zlých labků. Lotři z lesů. Přesně tak, krutí labkové. Terorizovali kupce i pocestné, kteří tudy prostě museli projíždět. Pak ale přijel statečný rytíř Vítek a jejich doupě nekompromisně vypálil. Jak už to v legendách bývá. Jo, na tom strategickém skalním ostrohu pak postavil mocný hrad, aby kraj navždy chránil. A ta čtvrť, která tam pak vyrostla dole v podhradí, prej dostala jméno Latrán, jako taková trvalá připomínka těch vyhnaných lotrů. Lotři, Latrán. No ta legenda má úžasný dramatický náboj a skvěle se to poslouchá, ale pohled do historických a lingvistických pramenů přináší vysvětlení poněkud střízlivější, ačkoliv z hlediska historie měst snad ještě zajímavější. Aha. Ve skutečnosti totiž slovo latrán vychází z latinského latus, což znamená boční nebo postranní část. A označovaly se tak usedlosti, které byly plánovitě budovány vedle hradu, pro lidi, jejichž úkolem bylo zajišťovat hospodářský chod hradu. Takže to vlastně vůbec nebylo doupě lotrů, ale spíš takové zázemí pro tehdejší zaměstnance. Přesně tak, zázemí hradu bynuli tam řemeslníci, kovaři, pekaři, paholci od koní, prostě služebnictvo. Skutečnost je tedy mnohem prozajíčtější, ale ukazuje to, jak dokonale promyšlený ten hradní systém byl. Bez latránu by ten hrad na skále nahoře jednoduše nemohl fungovat. Rozumím, takže od těch legend se můžeme plynule přesunout k doloženým faktům a projít si tu chronologickou cestu časem. Když se řekne Krumlov, asi každému se hned vybaví středověk a renesance, ale z těch archeologických zpráv, co tady máme, ty prameny sahají vlastně mnohem dál do minulosti, že? Výrazně dál. Když budeme pozorně sledovat ty archeologické stopy, dostaneme se až někam k lovcům ve středním paleolitu. Páni. Například v té nedaleké Dobrkovické jeskyni se našly pozůstatky osídlení staré neuvěřitelných 50 až 35 tisíc let. A ta časová osa pak pokračuje přes dobu bronzovou, kdy se to hradní návrší stalo mimořádně důležitou součástí obchodní stezky s mědí. Počkat, stezka s mědí a zrovna přes tyhle
neprostupné hluboké lesy, proč by obchodníci volili tak hrozně náročný terén? To je výborná úvaha, právě protože Vltava fungovala jako taková přírodní dálnice. I když ty lesy byly neprostupné, údolí řeky poskytovalo přirozenou ač náročnou cestu, která prostě spojovala naleziště v oblasti Alp s Českou kotlinou. Jasně, řeka jako dálnice. Přesně. Bylo to prostě mimořádně strategické místo. O něco později, někdy v 8. století našeho letopočtu, sem pak přicházejí slovanské kmeny. Konkrétně se tu mísí vlivy kmenů Bolecitů a Doudlebů. Ale ta první skutečně doložená písemná zmínka, o kterou se historici bezpečně opírají, ta přichází až v roce 1253. Tehdy se objevuje jistý Vítek z Krumlova. Tím se nám vlastně na scéně objevují ti mocní Vitkovci a právě na jejich odkaz pak navázala ta takzvaná zlatá éra rodu Rožmerků. Ta trvala, myslím, od roku 1302 až do roku 1602. Ano, 300 letí. Během té doby se z Krumlova stala rezidence jednoho z vůbec nejmocnějších rodů v zemi. A zlomovým momentem pro ten samotný vzhled města pak byl rok 1555, kdy panovník Vilém z Rožmberka spojil Latrán s vnitřním městem v jeden funkční celek. Důležitý urbanistický krok. Ale co mě v těch pramenech zajímalo úplně nejvíc, je, jak to město v té době vlastně působilo na lidi. Jak se tam reálně žilo. No, bylo to období nebývalého rozkvětu a navíc je to skvěle zdokumentované z hlediska té každodennosti. Město už tehdy fungovalo jako pulzující dvojazyčný česko-německý prostor. A když se ptáš, jak to tam působilo, tak krumlovskými ulicemi především neustále vonělo pivo. Pivo? Ano, pivo. Ta tradice vaření piva sahá k samým počátkům. Vždyť už v roce 1347 udělil Petr z Rožberka krumlovským takzvané mílové právo na krčmy a pivovar. Zadrž na moment. Co to přesně znamená v praxi, to mílové právo? Tak zhruba 7,5 kilometru od hradeb města nesměl absolutně nikdo cizí vařit pivo ani provozovat krčmu. Jo, takhle. Takže veškerý zisk z tohohle velmi lukrativního obchodu tekl přímo do kapes krumlovských měšťanů. To obrovsky zvedlo bohatství města. Dále se tam konaly obrovské hlučné trhy, nejdříve jen v pondělí, ale pak město získalo privilegia na výroční trhy, které trvaly 8 dní v kuse. A nesmíme zapomenout na stříbro. V regionu se těžilo a město se chvíli honosilo titulem svobodného horního města. To musel být neuvěřitelný ruch. Pak ale přišly ty změny majitelů, do města dorazilo Beroko, to tam vtiskli, myslím, Egenberkové a po nich Schwarzenberkové. Ale co mě v těch záznamech úplně ohromilo, byl ten pohled na 19. století. Jak to? Protože když si dnes člověk prochází Krumlovem, má prostě pocit, že se tam po odchodu té renesanční šlechty úplně zastavil čas, jako někde v pohádce. Ale to je obrovský omyl. Obrovský omyl a velmi častá iluze návštěvníků. Ty prameny ukazují naprosto jiný obrázek. 19. století v Krumlově rozhodně nebyla tichá romantická pohádka. Člověk si musí představit ten obrovský vizuální a zvukový kontrast. Město mělo v té době 5000 obyvatel a v těch krásných křehkých renesančních kulisách normálně fungovaly 2 velké papírny, obrovská přádělna lunu, která dělala neustálý hluk podláždění, tam pochodovala posádka pěchoty a dokonce probíhala těžba grafitů, tedy tuhy. Takže ve vzduchu byl těžký uhelný prach a smog z komínů. To je úplně šílená představa. Průmyslový hluk a do toho ten smog zasazený přímo do gotických uliček. Navíc to podle všeho byla i doba celkem drastických urbanistických změn. Bohužel ano. Historických městských bran. Přežila, myslím, jen jedna jediná. Ano, slavná Budějovická brána. Ten vývoj se zkrátka nedal zastavit, i když to pro tu historickou zástavbu musela být velká zátěž. Což nás ale přivádí k tomu odkazu, který tam zůstal dodnes. Když analyzujeme ty dokumenty, jasně z nich vystupuje úžasný kontrast mezi těmi velkými monumentálními stavbami a naopak drobnými detaily. Přesně. Tou takzvanou velkou zajímavostí, tím absolutním monumentem, o kterém ty naše materiály mluví v superlativech, je komplex zámeckého barokního divadla a toho proslohlého plášťového mostu. Plášťový most je uchvatný. Kdo je ten plášťový most někdy pohlédl ze spodu, musel žasnout.
Vypadá to v podstatě jako nějaká stavba z fantasy filmu. Je to taková obrovská několikanásobná arkádová konstrukce, má několik pater, krytých chodeb. A ty se doslova vznáší vysoko nad tou propastí. A ty chodby spojují přímo zámecké interiéry s tím divadlem a zahradou. Z konstrukčního hlediska jde o obrovské mistrovské dílo. A jak jsi zmínila, slouží to jako přístupová cesta k dalšímu světovému unikátu. To zámecké barokní divadlo z 18. století je totiž globální fenomén. Na celém světě se dochovala v takto intaktním stavu už jen 4 divadla z této éry. A to krumlovské je z nich vůbec nejstarší a nejlépe zachované. Ale v čem vlastně spočívá ta unikátnost? Proč to historiky tolik fascinuje? Vždyť to není jenom stará budova s pódiem, ne? Vůbec ne. Jde hlavně o tu původní jevištní mašinerii. Dalo by se to popsat jako gigantický mechanismus ukrytý pod pódiem a nad ním. Systémy dřevěných hřídelí, kladek a spousty provazů, na kterých pracovali desítky jevištních techniků. A díky nim dokázali během 10 až 12 vteřin kompletně vyměnit celou divadelní scénu. Během 10 vteřin? Ano. Z lesa to plynule přešlo na město nebo bouři na moři. Jsou tam dodnes dochovány původní dekorace, kostýmy a dokonce i takové ty stroje na vytváření zvuků větru a hromu. Prostě neobyčejně cenná ukázka vyspělé divadelní technologie tehdejší doby. Vyměnit scénu za 10 vteřin jen pomocí dřevěných kol a provazů, to je fakt neuvěřitelné. A hned proti tomuhle monumentu pak v pramenech stojí ta malá zajímavost. Drobný detail, který se celá staletí skrýval přímo nad hlavami všech a nikdo o něm nevěděl. Týká se té renesanční zámecké věže. Přesně tak. V záznamech o nedávné historii jsem našla zmínku o srpnu roku 1991. Tehdy se tam začalo něco rekonstruovat a po celých 200 letech se ze samotné špičky té věže sundala plechová makovice a následně se otevřela. Co přesně tam po celou tu dobu bylo? No, skrývala se tam dokonalá časová schránka, vyloženě poselství pro budoucí generaci. Odborníci z ní vyjmuli obsáhlý pergament s úředním textem z roku 1690. Dál tam bylo 10 stříbrných 3krajcerových mincí z Eggenberské ražby, nějaké unikátní zlomky voskových pečetí a, co je zvláštní, kus červeného přírodního korálu. Kus korálu v jižních Čechách? Jak se tam vzal a proč? Má to nějaký symbolický význam? Podle všeho to fungovalo jako magický ochranný předmět. V té době se silně věřilo, že takové cenné a exotické věci chrání tu budovu před úderem blesku a vůbec zlými silami. A navíc tam byly ještě relikvie z místních klášterů. Od jezuitů, minoritů i klarisek. Tyhle vlastně na první pohled nenápadné věci nám úplně přesně ukazují, čeho si ta tehdejší společnost cenila nejvíce. To je pravda. A tady se vlastně dostáváme do té části naší výpravy, k té informaci, kterou nikdo nezná a kterou jsme našli až hluboko v archivech. Logicky se totiž nabízí otázka, jak architekti a historici vůbec můžou vědět, jak Krumlov vypadal před staletími, když prostě neexistovaly fotografie. Ta odpověď je skrytá hluboko v depozitářích a je hrozně překvapivá. Odborníci se sice opírají o malby, jako je ten známý obraz Dělení růží. Ale ten absolutně nejkurióznější a paradoxně ohromně přesný artefakt pochází ze 60. let 17. století. Je to velký panoramatický pohled na město od jihu. Ale není to malba barvami. Není. Ne. Je to nesmírně detailní koláž, která je kompletně ručně vytvořená z pečlivě nalepených kousků slámy a dřeva. Kousky slámy a dřeva, tomu se fakt těžko věří. Ale je úplně fascinující, že zrovna tenhle naprosto kuriózní lídový materiál dává dnešním výzkumníkům tak přesné informace o tom, kde byla okna nebo jaké tvary měly štíty těch krumlovských domů, ale víš, co mi na tom přijde hodně zajímavé? Co přesně? Jak ta slaměná koláž zvenku ukazuje to dokonalé uhlazené město. Jenže když se do těch archivů zanoří na trochu víc, ukáže se, že to, co se odehrávalo za těmi perfektními fasádami uvnitř, to byla někdy naprostá hrůza a chaos. No, narážíš, předpokládám, na ty temné záznamy z let 1606 až 1609. Tehdy na zámku pobýval Don Julius z Austria. A to je případ, ze kterého vážně dodnes mrazí. Jednalo se o levobočka o nemanželského syna samotného císaře Rudolfa II. Ten muž trpěl velmi těžkou psychickou poruchou a otec ho do Krumlova v podstatě uklidil, aby ho zkrátka neměl na uších v Praze. Jenže ten jeho pobyt provázely naprosto strašlivé excesy. Ano, nepříčetné záchvaty, zuživosti.
které pak bohužel vyvrcholily tou známou tragédií, úplně brutální vraždou mladé dívky Markéty Pichlerové. Byla to dcera místního lazebníka. A tenhle případ byl tak krutý, že jim tehdy žila celá společnost. Je to obrovský temný stín na jinak té zářící historii renesanční rezidence a jasný důkaz, že pod povrchem znešeností mohlo být naprosté šílenství. A u takhle starého sídla s podobně temnými momenty je pak logické, že nevznikaly jen suché úřední záznamy těch kriminálních případů, ale i velmi bohatá vrstva lidové slovesnosti a legend. Tou nejznámější postavou, u které se ta reálná historie prolíná s magií, je takzvaná Bílá paní Rožmerská. Perchta z Rožmerka. Ana, často je s ní stotožňována. Lidé tradují, že se na zámku zjevuje po staletí jako tichá, leč zlověsná poselkyně nějakých osudových rodových událostí. Společnost prostě asi potřebovala mít nadpřirozené varování před pohromou. Ty lidové pověsti ale žijí i dole v podhradí, nejen nahoře na zámku. Úžasným příkladem z našich dnešních zdrojů je legenda o býčím zvonu. Vypráví se totiž, že na místě té dnešní památky zvané Hrádek stával kdysi dávno klášter. Po jeho zániku se místo proměnilo v zarostlou louku. A jednoho dne se tam pásl obyčejný býk. Juril rohy v zemi. Přesně, a narazil na něco kovového a postupně vyril masivní starý zvon z toho ztraceného kláštera. A od toho momentu mu lidé neřekli jinak než býčí zvon a dodnes to patří k těm nejhezčím lokálním pověstem. To nesmírně rozmanité vrstvy od jeskyních vykopávek přes renesanční architekturu a slaměné obrazy až po ty temné vraždy a legendy o býcích, to všechno se dnes slévá do jednoho unikátního celku. Ten pak tvoří ten proslulý genius loci dnešního města. Z Krumlova se z toho mocenského feudálního centra prostě stal takový globální kulturní fenomén, což v roce 1992 potvrdil zápis na seznam světového dědictví UNESCO. Což ale rozhodně neznamená, že by to město bylo jen nějaký mrtvý, konzervovaný skanzen. Když se člověk ponoří do toho, co z historie dodnes dýchá ulicemi, tak najde místa, kde se zastavil čas nedávno. Například muzeum fotoateliér Seidel. Jo. Seidel, to je skutečný poklad té vizuální historie. Jedná se vlastně o původní rodinný dům s takovým obrovským proskleným secesním ateliérem z roku 1905. Krása. A zachovalo se tam nejen to původní technické vybavení, ty staré měchové fotoaparáty a všemožné rekvizity, ale především úchvatná sbírka čítající asi 140 000 historických skleněných desek a celuloidových negativů. Ty snímky pak ukazují zasněžené krumlovské ulice, obyčejné lidi, vojáky, prostě a atmosféra přelomu 19. a 20. století tam doslova zamrzla. Zážitek, jako když se člověk prochází ateliérem a dýchne na něj stará vůně vývojky. A na opačném polu je pak ta hlučná živá kultura. Třeba to ikonické otáčevé hlediště, které bylo postavené už v roce 1958 v zámecké zahradě u letohrádku Belárie. A nesmíme zapomenout na ty slavnosti. Jasně, slavnosti pětilisté růže. Ty pravidelně vrací to město do renesance, kdy ulice zaplní šermíři a kejklíři a všude se oslavuje víno a pivo. Jenže s takovým obrovským množstvím památek to pro běžného návštěvníka může být snadno až paralyzující, že jo? Kam vlastně dřív? To ano. Takže kdyby se z našich pramenů dal sestavit nějaký rychlý itinerář, nějaká rada pro člověka, co má na město jen pár odpoledních hodin a nechce se jen tak bezcílně tlačit v davu, co bychom vybrali? V první řadě bych silně varoval před takovými těmi pastmi na davy. V průvodcích se všichni dočtou o mostu na druhém zámeckém nádvoří, a tam pak bývá prostě neuvěřitelný přetlak. Pro opravdové ocenění té architektury a urbanismu je mnohem lepší vyhledat klidnější místa. Která například? Výborná je třeba seminární zahrada v Horní ulici. Nebo pro někoho, kdo se nebojí trochy fyzické námahy, je ideální Křížová hora. S ní se otevře ten zdaleka nejkrásnější panoramatický výhled na krumlovské střechy a při západu slunce je to fakt nezapomenutelné. A po tom výšlapu je logicky potřeba doplnit energii. Na nasátí té historické atmosféry z gastronomického pohledu prameny zmiňují třeba krčmu u Dvou Marií. Tam se podává staročeská kuchyně. V domě jehož silné kamenné zdi pamatují rok 1500 a pro milovníky zlatavého moku pak areál Port 1560.
což je ten masivní bývalý pivovar Egemberg. A pokud by snad někomu nestačily ulice, prý se to dá zažít i jinak. Jistě, pohled na architekturu jde úplně otočit. Velmi doporučuji podívat se na město přímo z hladiny řeky. Z raftů a během proplouvání těmi hlubokými vltavskými meandry působí ty domy vysoko na skalách ohromně majestátně. Nebo naopak můžete jít rovnou do podzemí a seď starým důlním vláčkem 70 metrů hluboko do toho starého grafitového dolu. Je neuvěřitelné, kolik propastně odlišných vrstev a zážitků Krumlov nabízí. Vlastně z těch dnešních pramenů jasně plyne, že tam historie doslova dýchá na každém kroku. Což nás ale na úplný závěr přivádí k jedné dost zásadní úvaze. Myšlenka k zamyšlení. Každého návštěvníka při procházce přirozeně uchvátí, v jak naprosto dokonalém nedotčeném stavu se ta renesanční a barokní zástavba zachovala. Ale málo kdo se zeptá, proč se to tak hezky zachovalo zrovna tady a ne jinde. A z historického hlediska v tom leží ohromný paradox, který si lidé málo kdy uvědomí. Počkej, já si to jen zkusím spojit s tím, co jsme si říkali o tom 19. století. Mluvili jsme o tom, jak město ztratilo ten význam šlechtického sídla moci. Znamená to tedy, že Krumlov prostě tak nějak schudl a kvůli tomu, že neměl peníze na radikální industrializaci a stavbu velkých moderních továren, tak se prostě nebouraly ty staré domy. Takhle to fungovalo. Lépe to shrnout nejde. Je to přesně ten obrovský historický paradox. Krumlov si zachoval svou krásu právě proto, že tam v 19. století prostě neproběhla ta brutální stavební exploze, která všude jinde zničila stará historická jádra. Zastavení vývoje a dobová stagnace ho vlastně paradoxně zachránili pro budoucnost. To je geniální historická ironie. To, co tehdejší obyvatelé asi brali jako hospodářský úpadek, zachránilo město a udělalo z něj nevyčíslitelný poklad. To je podle mě úžasná myšlenka, se kterou by se měl každý těmi křivolakými uličkami projít. Člověk si aspoň uvědomí, že se prochází uvnitř takové překrásné živoucí fosilie času, kterou nám tu zakonzervovala v uvozovkách chudoba. A naše dnešní výprava se tím pomalu uzavírá. Z těch našich pramenů si určitě odnášíme zjištění, že historie je prostě často nejlépe ukryta přímo tam, kam se všichni díváme. Stačí jen objevit.